Demente, ty mi to nenecháš ani uvíst. Ahoj, vítám vás u nového začátku z Arku. Tak, určitě se ptáte, proč u nového začátku. A já vám to samozřejmě hnedka povím. Jde o to, že já jsem v pátek přeinstalovávala Windowsy a vlastně zálohovala jsem si pro mě úplně nejdůležitější věci, jakoby osobní věci. Ježiši Kriste, písek. A tím, že hraju vlastně, že jsem zvyklá hrát prostě na jakoby klasických serverech, neoficiálních, že jo, tak tam já nikdy prostě zálohu dělat nepotřebovala, protože tak, jak se odhlásíte, tak vám to zůstane a prostě běží to server, že jo, to jako o tom asi nebudeme povídat tady hodiny, ale tím, že prostě nejsem zvyklá hrát na singlu, tak jsem si to prostě nezazálohovala. Zazálohovala jsem si prostě důležitější pro mě věci, jakoby osobní. A úplně jsem, přiznám se na tady na to, že bych si měla zazálohovat Ark, vůbec ani nevzpomněla. A chtěla jsem to rychle přeinstalovat, chtěla jsem to rychle nainstalovat, ať můžu zase natáčet. A až když prostě mi tam na ploše běželo, že Windows se instaluje, tak mi došlo, ty krávo, ty jsi si nezazálohovala, fuj, Ark. A no, takže teď jsem vlastně celý víkend přemýšlela o tom, jak budu natáčet dál, protože si pamatuju, že někteří z vás psali, že byste nechtěli jakoby takhle videa z té rozehrané hry, co máme s Míšou. A vlastně jsem si teda řekla, že vám udělám radost a začnu tedy znova. A tam je nějaká cestička nahoru, taková je, tam to vypadá hezky. Tam se podíváme. A já si teda zatím dám asi trošku do života. Kolik mi to dalo? Já, no, dobře, nevím. A teda já jsem přemýšlela, že jestli jakoby začít hrát. Ježiš, já vidím Raptora. Jestli začít hrát single nebo multiplayer, ale tam zase bych musela hledat server, který by byl vhodný, nebyli by tam dementi a vlastně všechno fungovalo tak, jak má. Ono je podle mě docela těžký najít jakoby dobrý, funkční, správně nastavený server. A přemýšlela jsem, jestli hardcore nebo prostě klasickou hru, jestli jakou mapu, protože těch map je strašně moc. A nakonec jsem se tedy rozhodla pro mapu Valguero, protože to je mapa, kterou já hrála nejmíň. Nemám s ní zkušenosti, hrála jsem jí možná tak, ježiš, tam nevyskáču. Hrála jsem jí možná tak hodinku a pak jsem to vypla, přišly mi do toho jiný věci a pak už jsem dlouho zase Ark nezapla. Takže jsem dostala chuť na zkoumání, bádání a myslím si, že ten Ark, to Valguero je takový na to pro mě teď v tuto chvíli nejideálnější, takže se podíváme tady na Valguero. Pazourek mi chybí. Tak, no a jsme oblečený, máme sekru, máme krumpáč a ještě si uděláme oštěp, protože oštěp, hele, co ty jsi se sem tak rozběhl, nestraš mě. Tak, já přemýšlím, kde se usadíme, protože tuhle mapu opravdu neznám a já jsem si nezapla. Já jsem si v nastavení nezapla šipečku, takže ještě skočím do nastavení. Tak jo, máme zapnutou, ano, máme zapnutou, jo, dobrý lokaci na mapě. A teda jdeme si najít někde nějaký místo, kde bychom se mohli zabydlet. Já bych chtěla nějaký jezírko, já nechci k moři. A teda nastavovala jsem si server. Vlastně doufám, že už tu najdeme vyšší levely, protože tam mi Tomáš, kterýmu děkuju, mi psal, že kde to nastavit,
Já prostě se singlem vůbec nemám zkušenosti, takže jako, já jsem si to kdysi dávno nastavovala podle Mexitrona. Nějak má návod na nastavení singlu. Ale tuhle kolonku jsem zrovna nějak úplně asi odignorovala, nebo přehlídla, nebo já nevím. Takovou zrovna docela důležitou. A mě zajímá, co je tam nahoře. Já to tam chci omrknout. A počkat, ještě než si tam dostaneme, tady si uděláme oštěpy, ať se můžeme bránit, protože tady ta sekera, úplně kdo ví, jaký zázrak není. A dáme si rovnou i level. Dáme si ho zase do života, protože ať něco vydržíme. Tak. Jeden. Výborně. Dřevo. Aha, proč jsem brala třísky, když potřebuji dřevo? Jsem blbá nebo navedená? Dřevo. Dej sem. Tam je červený drop. Co bych za to dala mít level na něj? Tak uvidíme. Já jsem si to trošičku nastavila, aby to bylo takový... trošičku zrychlený taming, zrychlený líhnutí, zrychlený, aby zase, jo, nehraju tady úplně často a hlavně tady neběží, jak to říct, neběží tu čas, když hru vypnu. Tak jsem si to všecko tak nějak urychlila, aby prostě v době, kdy hraju, aby všecko fungovalo, tak snad jsem to nastavila všecko správně. A nastavila jsem si tedy i... čas, jakoby reálný čas, takže by mělo být víceméně světlo převážně, takže uvidíme, protože po večerech moc nehraju, abych tady nehulákala do toho mikrofonu, protože se přes ty sluchátka neslyším, tak abych nebudila pracky. A strašně mě zajímá toto tady. Tady je taková moc krásná cestička a já jsem se možná mohla u té vody ještě napít. Podívejte se, jak jsem prostě pitomá. Já prostě se vždycky hrnu někam. A pak to takhle dopadá. A ještě sprintuju a prostě nemám jídlo, nemám pití, prostě čekaj, dáme si bobulky, dáme si tady takhle na nulu, na devítku, tady to takhle všecko, budeme do sebe spát, pátý přes devátý, naladujeme se. Ten beránek neběží před jen tak, jakože se rozhodl teďkom protáhnout nožičky, on tam určitě něco ho honí, já tam nejdu. Ale je dobrý, že první prostě tak jakože zvíře, kromě těch klasických, tady takhle, co známe, jsme našli ovečku. To jako vypadá, že tady bude možná, nebude o ovečky nouze, což je super, protože ovečky jsou, hele, brontík. Druhý brontík, a tady jsou bíložravci. Klokán. Ano, ano, tady se mi líbí. Tady je hodně klokanů. Před čím ta pitomá ovce zdrhala? Už to vidím, raptor. OK. Ale já bych potřebovala... já bych chtěla najít jezírko, protože... jako u moře bydlet úplně nechci. A... ale vodu potřebujeme. To... Ježiši, tam je ten speciální dinosaurus, co je tady, to je takový nějaký, ježiš, jak se jmenuje, Dejnicho, něco, já nevím. tamhle, přesně tam, tam běhají, o můj bože, no to ne, tam já nejdu. Oni po vás skočí, jdeme zpátky k moři, je to začátek, začneme u moře. Ach jo, já chci zkoumat. Já nevím, kudy jsem přišla, tudy nebo ještě jinudy, tudy? A jo, ano. Nemáme žízeň. Musíme se utábořit do začátku někde u moře. A až ochočíme nějakýho dinosaura, který nás bude vozit, na kterým si svezeme prdel, tak 25. No teda, sakra, kde jsou ty level? Já to dám snad ještě vejš. Já jsem si to dala teda na tu trojku. Ale jestli to půjde, tak bych si to možná dala ještě vejš, že si to přepíšu na pětku možná. A to pak nevím, co tady budeme potkávat za levely. Ne, já jsem si dala nastavení jakože maximální 150. No uvidíme. Tady je to hezký. Tady takhle na té trávě je to moc hezký.
na té pláži už to tak hezký není, protože ta pláž je hnusná. Ale možná tady na té travičce by jsem se klidně i zabydlela. Každopádně teď se napijeme, protože jinak tady prostě odpadneme. A začneme něco stavět. Začneme stavět a tamhle... Ježíši Kriste. Jo, to je ten mrtvý ichthyosaurus, o tom jsem četla. To jsou mrtví želvy a ichthyosauři. Fuj, tady je úplně hnedka z fleku hloubka. To jsou mrtví ichthyosauři a... Ano, organický polymer. O můj bože, to je super. A kůže. Ano, ano, ano. To je super. Toto je takový jakože do začátku bomba. Takový. Protože máte free kůži. Vlastně. A ještě by to měly být želvy. A z nich by měl být keratin. Tam myslím, že vzadu je mrtvá želva. Ale to teďko necháme asi bejt. A ježiši zloděj. A začneme stavět tady na travičce, protože chci na travičce, chci to pěkný, pěkně, krásně, s Míšou bydlíme na pláži, nelíbí se mi tam ta pláž, tak začneme tady, jsou krásný kytičky, tady je to hezký, tady budeme bydlet, minimálně do začátku. No, a teda podíváme se, o můj bože, toho polymeru, já si chci hejkala od vysokého levelu. No, 33. Ah, sakra. Tak jo, nevadí. Nebudeme předbíhat, začneme hezky pomaličku, po pořadě. Tady si otevřeme tyhle příšerné stavby. A možná i spacák bych si mohla postavit, když máme tolik kůže teďkon. A tady se ho plácneme, aby když nás tu něco zabije, abychom to nehledali a spavnuli se hned tady na místě. Dáme si to tady takhle víc k pláži. Ježiši, dilové. Nedáme si to k pláži. Tak. OK. Jo, počkat. Tak to je divný, protože já jsem si zaškrtla, že chci jakoby reálný čas. A už máme 18 hodin, tak to není úplně reálný čas, protože... teď je 13 hodin. Sakra. No tak, nevím. Nevím, jak to funguje, ale asi ne, asi to nefunguje, nebo jsem prostě talé a zase jsem něco blbě nastavila, ale prostě tam bylo, že zaškrtněte pro jakože reálný čas, tak jsem prostě zaškrtla pro reálný čas a nevím. Tak, dáme si tady, nedáme si, ty pitomej pitomče, já se bojím, nemám vět, Maja, nechci tmu, já chci reálný čas, ach jo. Tady si to takhle plácneme. A teda chybí nám, co nám chybí. Co nám to chybilo? Kašu, kolika se mi to zvedá? To je nějak málo, to jsem zase blbě nastavila ty levely. Bože. To není možný tohle, to je prostě, já jsem ztracený případ. Ach jo. Ne, fakt nemám vůbec se singlem žádný zkušenosti, takže prostě tady budu stokrát přenastavovat, než zjistím, co je správný nastavení. Ach jo. Něco je v češtině, něco není přeložený, něco je prostě úplně opačně, že když to zvednete nahoru, myslím, že zrovna u dne to je, že když dáte jakoby delší den a posunete to doprava, jakože chcete větší stát, jakože větší čísla tam dáte, tak je zrovna ten den jakože kratší, což je prostě úplně logický, ano, ale prostě tak to tady je. Takže já jsem tady prostě nastavila určitě něco úplně blbě. Dobře, vyhodíme. Co vyhodíme? Vyhodíme písek. Počkat, nedáme si hmotnost. Dáme si hmotnost. Nechci vyhazovat nic. Teďkon v této fázi je všecko vzácnost. No a tady máme hnedka trajka, že bychom si, až si uděláme první šípy, nebo prák, nebo já nevím, bychom si tady ochočili kamaráda, co jsi za level? 25, no to je bída. Já to ještě asi zvednu. Tady prostě... A já se vsadím, že kdyby teďko přišel raptor, nebo prostě nějaká jiná příšernost. Co seš ty? 135, je, yeah, ano, super. A funguje to, ježiši Tomáš, já tě miluju. Bože, hurá. Ach jo. Tak jo. Tak, ještě si uděláme dva základy. A ten trajk se mi popravdě strašně líbí.
ale jako asi teď v tomto levelu, kolik máme, 8, tak to asi nemám ještě úplně odvahu na to. A no tak seber to. Ale určitě, určitě pokud se nám tu nedespavne, než se k němu dopracujeme, tak bychom si ho ochočili. No a jo, tam mám. Tady je Parasaurus, ten by možná nebyl špatný, tak do začátku na bobule minimálně. Parasaurus je takový, taková snadná kořist. Tak. A je to. A hnedka nám tu padá drop a bílej. Ten bychom možná mohli i vzít. A teďkon, teda uděláme dvířka. Uděláme si dveře, uděláme si stěny. A máme všeho dost, co máme málo. Ježiš, to vlákno. Dobře, dveře. A teda sbíráme vlákno. Tady běhal ten močops, ale já vím, že prostě přímý, já ho strašně nesnáším, ale takhle do začátku je to hodně jakoby, já nevím, no, on se ochočuje buď blbě, anebo dobře, no a zrovna teďkom blbě, protože chce vzácnou houbu, kterou já nemám. Tak si tady pochoduj sám ty. Jako ono, když chytnete štěstí, když chytnete takovýho jako nerozmazlenýho a skromnýho, co to tady běželo? Co to tady sakra běželo? Tak, jo, to je ovi, ok, dobrý. Tak můžete vlastně ho snadno ochočit, ale jsou takový pitomci, že prostě chtějí třeba med, nebo sap, nebo já nevím, prostě takový věci, který úplně na začátku nemáte. Oh my bože, já se lekla, 85. Tyjo, tak teď se mi to kouslo, až jsem, já jsem se lekla, Ježíši Kriste. Ale tady asi vyřídíme toho Dila, protože ten mě tu jako úplně nevyhovuje. Vedle, au. Ne, ne, ne. Dobroš, máme i maso, výborně. A potřebujeme hlavně hodně kůže, protože prostě postel a tak, takže musíme tady ještě trošičku něco polovit, ať ten spacák není úplně nejideálnější. Tak, a než nám to spadne dolů, tak si uděláme pár stěn, no teda, to je opravdu pár stěn. Kéž by tam bylo vlákno, nebo něco takového. Počkat, je to vůbec bílej? To vypadá nějak... Jo, asi jo, když tam můžu jít. Oh my bože, šípy? Ježiši Kriste, to je bohatství, to já neunesu takový bohatství. Já potřebuji truhlu postavit. Ah, dřevodřízky, tak moment, necháme to ještě tady. A postavíme, nebo počkat, že dáme si do hmotnosti. Kolik to přidalo? To bylo 115, jo, dobrý. Tak hmotnost jsem asi nastavila dobře. Ale ještě by to chtělo ty životy teda. Každopádně tu truhlu. Postavíme si ji tamhle k tomu. Vyhodíme si do ní nějaký věci a vyzvedneme zbytek toho dropu. On ten polymer je těžký a mě je líto ho vyhodit, protože je vzácný, i když tady teď moc vzácný nebude, když jsou tady ty... No, uvidíme. Ty ichthyosauři takhle mrtví. Tamhle na protějším břehu jsem myslím, že viděla hned dalšího, takže nevím, uvidíme. A já bych chtěla postavit domeček tak nějak jako, nevím no, nějak, pokud možno, když se setví, protože já už chci být v bezpečí. Já už chci být v bezpečí, já tady prostě nechci přenocovat tmu takhle v tom v divočině. Tak, jdeme si pro ten zbytek. Tady zbaštíme ty bobule. Musíme si upít maso. Jo, počkat. Já jsem prostě úplně debil. Proč já jsem si dělala truhlu, když tam byly dvě truhly, nevíte? Já jsem hrozně, já jsem strašně nevšímavý člověk, tyjo.
Já dřív, co jsem si všímala každý kraviny, každýho detailu prostě a úplně všeho, tak tyjo, teďko... Dobrož, tady to takhle prostě dáme. No a už je tma. A už je tma a prostě fuj. Tady si plácneme ty torčky, tady takhle vedle dveří. Ať víme, kde jsou dveře. A dáme tam... No, to nic moc teda. Ale je dobrý, že máme postel teda. Koukám. Takže tu postel si určitě plácneme. A... No, tak já vezmu tady ten strom, ten je nejblíž. A doděláme ještě aspoň ty stěny, ať prostě nám tam nevběhne nějaký dilo nebo nějaká jiná... No a mám žízeň. Ach jo. Kolik to máme? 3, 6, 7, 8 stěn. Počkej, co to tam je? Ne, dobrý. Jsem se lekla, že tam ten trajk s něčím bojuje. Jo, tak... To nám stačit nebudem. Moment, já tady vyhodím... Ta sůl se myslím, že ale kazí. Nekazí. Ne, tady ta sůl se kazí. OK. Pečka tu postelné, tu si sem dám takhle. Tak, postel prostě plácneme tady takhle. Takový dobrý začátek, takový pěkný start a... Aha, já nic nevidím. Žízeň mám, a teď k vodě teda fakt jako nechci po tmě. Ach můj bože. Dokud není ještě úplně tma. Ale tam je zloděj, ne, nechci bojovat se zlodějem, on mi čorne něco. I když on by mi možná mohl vzít bobulky, nechceš bobulky, že bychom si ochočili prvního kamaráda? Pojď sem. Yes! OK, tak to bylo rychlý, tak to je náš první kamarád. Máme kámoše Pedžáka a teda dáme mu nějaký jméno, vymyslíme mu nějaký jméno. A rychle pryč od vody, fuj. Tak, jak se bude jmenovat? Je to teda kluk, takže bychom mu možná mohli dát, co bychom mohli dát? A měla bych přestat sprintovat, protože pak nemám... já nemám třísky. Já jsem si šla pro dřevo a nemám třísky. Aha. Ach jo. Tak tady vezmeme ještě třísky rychle. Ale už bych vážně chtěla být přes tu noc ve svém domečku schovaná. Pět těch. Dáme si zatím level, dáme si ho do a asi ještě hmotnosti možná. Tak. Dobře, jsme uzavřený. Teď nás tu může přepadnout maximálně tak, jakože nějaký větší zvíře ze zhora. A ukaž toho našeho zloděje, zlodějskýho. 30 level. OK. Tak co mu dáme za jméno? Dáme mu... Bude to prostě zloděj. Tak. Pokud mu vymyslíte nějaký pěkný jméno, tak mu dáme něco jiného. No. A ukaž, co tady vlastně, já jsem ho nikdy nějak neskoumala. Normální kapsářství. Nekrást. Aha, rychlé kapsářství. OK, no tak tady nemáme co, že jo, komu krást, takže mu dáme nekrást. A má level, koukám, takže dáme mu do života.
No a teda, než bude světlo, tak si asi prohlídneme engramy, možná tady, co bychom si mohli odemknout. No, asi si ještě odemknu boty, protože boty nejsou vůbec špatná věc. Když teď tady takhle mám tu kůži, tak bych si je mohla i možná vyrobit. Přece tu nebudeme běhat bosy. Tak. Co tu máme dál? Asi si odemkneme ten prak možná. To bychom možná i mohli. A něco ochočit, něco skolit. Tady máme hmoždíř, ten bychom možná... Bola, hele, vezmeme si bolu. A je tu i bumera, možná... My bychom si místo praku mohli bumerangem ochočit nějaký zvíře, umlátit. Jo, protože tady ještě nemáme level. Ježiši Kriste. Neřvi tu na mě, ty. Zkusíme to bumerangem. Zkusíme si ochočit nějaký zvíře bumerangem. A písek tu máme tady, takhle, v boxičce. Takže... Jo, aha. Tak, kde máme? Vrátíme se pak na pláž. No a teda, než bude světlo, než bude den... Tak já to tady střihnu a až bude světlo, tak se zase přihlásím. Tak, sice je ještě tma, ale já jsem si uprostřed noci nastavila ještě nějaký tady věci. Snížila jsem tedy, když mi nefunguje nějak ten, jak se to jmenuje, ten reálný čas. Tak jsem si snížila... jakoby noc, délku noci a zvýšila délku dne. Takže uvidíme, jak to bude fungovat. Ono to jde, vypadá to, že to jde rychle, že už se... Je větší světlo, než bylo před chvilkou. Tak uvidíme. A teda mezi tím, když je tak hezky světlo, si postavíme tady ještě... Uděláme dvě patra, budeme tady bydlet natrvalo. Jako já bych si nejradši ochočila lítáka, a, nebo víte co, ne, uděláme tak jakože hudku do začátku, než si ochočíme lítáka. A jakmile si ochočíme nějakýho lítáka, tak se porozlíneme po nějakým pěkným místě, kde je třeba jezírko, protože já bych opravdu strašně chtěla jezírko. A takže uvidíme. Jo, teď už jsem to zvedla teda trošku výš, ale nevím, je to nějaký furt málo to nějak přidávám, mám dojem. Nevím, uvidíme. A ještě si uděláme, hele, tam je další pejomastax. Že bychom vzali kamaráda. Ne, já si myslím, že jeden stačí, jeden budíš k ničema. A tady se pokusíme teďko najít, tady je strašná tma. Pokusíme se najít tady písek. Ano, tady je, výborně. A udělali bychom si ten bumerang. Jo, vlákno jsem si nevzala. OK. Tak hurá pro vlákno. A zkusili bychom potom za bílýho dne třeba toho trajka. Sice nevím, jestli 135 trike bumerangem je úplně ideální. Ale nebo pteru. Ne, prostě chtělo by to tu pteru, ať můžeme prostě si fakt najít už to místo. A tak teď jsem se ale lekla, tyjo, ten stín té ptery, fuj. Ah, můj bože. Udělám si dva bumerangy, kdyby náhodou jsem jeden zničil, protože myslím, že se ničí rychle. Proč tady tahám s sebou tu truhlu? Ach jo. Ještě jsem chtěla bolu. Ať můžeme, když tak, toho ptáka zabolovat. Kůže kámen. No, kůže. Ukaž, co je to za ptáka. Osmdesát pět.
No, mohl být lepší, ale mohl být i horší. Hele, tam je další. Počkat, uděláme si, co jsme to kůži jsme chtěli, že jo? Podíváme se na tu kůži. Tady zatím ty bobule požeru. Kůže. A já jsem nevzala kámen. Opravdu jsem nevzala kámen. A teď ten se jako sebrat nedá. A teď ty taky ne, tak jako halo, kde to jsme? Ach jo. Tak. Tu máme. Dáme si je dolů. Počkej, takhle si to obrátím. Ale jsem furt přetížená, tak já tu vyhodím tu truhlu. Jo, počkat, já tu mám docela dost dřeva. OK, to by nám mohlo stačit. Jo, počkat, proč já si neudělám ohniště? Nevíte někdo? Proč já si neudělám ohniště a nenažeru se kámen třísky? No ale padá mlha a to se mi fakt nelíbí. To se mi teda ani trošku nelíbí. Už mám zase žízeň a já teda k vodě teda nejdu teďkon. V noci a ještě s mlhou, to jako ani omylem. Jo, ohniště. A upečeme si to maso, protože ať nám tady zbytečně nehnije. Tak. A už se rozednívá, už bude světlo za chvilku. Hurá. No a ta mlha opravdu není příjemná. Počkat, jo, počkat dřevo. Moment, já zase nemám vlákno. Hele, teďkon se tím to bery. Moment. To, ale budeme kamarádi tím pádem. Pojď sem. Výborně. Sice nevím, jak hostou, kterou budu přinášet potom, až někam poletíme, ale... Možná ho tu nechám, protože fakt to je dement, tady to zvíře. Ne, ale do začátku teďkon na vlákno ho budu milovat. Tak. Ani nevím, co to je, jestli to je kluk nebo holka. Kluk, zase kluk. Tak, to bude... Gerald. Jako z ten Lachtan, nebo co to bylo z Dory. Myslím, že to byla Dory, nebo nemá, hledá se Nemo, teď nevím, myslím, že Dory. Tak. A teď, když už máme vlákno, tak si tady postavíme ještě, kolik mi tu chybí, 4, ne? Jo, asi jo. A on to asi jedno, protože stejně na to zase něco nemám. Není nic lepšího, než si dělat ohniště ve slaměným tom. Pod slaměnou střechou. Tak, vezmeme tady ještě třísky. A až bude světlo, tak se podíváme po nějaký ty pteře. A šli bychom na průzkum, kde bychom se mohli zabydlet. Tak. OK. To máme. Geralde. Dám ti do života. Tady to mi budeš hlídat. A teďkom teda se jdeme napít pomalu.
Tamhle taky ptera. Podíváme se na všechny ptery, co tu máme k dispozici a uvidíme. To je nějakým zázrakem se mi ještě nezničil ani jeden oštěp, to je podezřelý. OK. Vždycky vezmeme, co vezmeme. Tak. Tak, napijeme se. Fuj, pryč od vody. Ježiši, ne, on mi sebere maso. Vypadni! Ne, jsem unavená. Ach jo. Co mi sebral? Já jsem si to nestihla všimnout. Jako, no, zapomeň, že mi utečeš. Jasně, že mi sebral maso. Ty jako fakt nevím, k čemu ti pitomče bíložravé je maso. Fakt mě chtěla akorát to, na to, naštvat. Tak, dáme si ještě level, dáme si do výdrže, protože to je bída, to je bída. Kolik mi to přidalo? 12. To jsem zase nastavila blbě. Ach, můj bože. Já prostě, daj si pak jednou resetnu levely, až to správně vychytám a nastavím to. Tak, a teďko nás zajímá ta ptera. No, 50. Tady je další. Tam jsou krásné vodopády. Tam nahoře by možná mohla být... mohla být i to jezírko, možná. Počkat, proč běžím k parasaurovi, když hledám pteru? Nevíte někdo? Ach jo, ukaž to. 45. No to se mi teda víc líbil popravdě ten 80-kovej, co byl tam na druhé straně. Ta meta nám teď uletěla, tam ještě jedna, počkat, podíváme se na tu. Teď tady padá druhá, ukaž, ježiši, stamina. Nech jí, já jsem si ji chtěla pro... Ukažte ho. Stovka. Tak ale toho bych si klíďo i vzala. Nechte ho! No. O my bože, ne. Teď nic nevidím. Toto bude pruser, lidi. Ach, můj bože. Neutrál. Zabij. Jo, zabiju asi. Moment, dáme si život. Hajzlové. Šikovnej zloděj, šikovnej. Pašák, pojď ke mně, počkej, dáme mu level. Za odměnu. Tak, pojď ke mně, pojď. No ale jako oni mi odehnali tu pteru, pitomci, ach jo. No, a kde já ji teďko jako mám hledat? Kompové. Vy jste mi tu chyběli. Počkej, tady je voda. Do vody já nejdu. No, je tam trochu vody. Ale to už jsme daleko. Tady jako já už jako zase nechci být až kilometry.
Ach jo. No nic, tak si vezmeme tu. Tu, jak se jmenuje? Tu, co to byla, 95, nebo já nevím. Ale tady si ještě vytěžíme tu želvu, protože z ní by měl být keratin. Zkusíme to tímhle. Protože z keratinu my budeme keratin budeme potřebovat na sedlo, na tu pteru. Tamhle ještě jedna a je tam i ichtyl. Takže si je oba vytěžíme, protože to je zase kůže, že jo? To je ale aberrantní želva, protože svítí. No tam ne, tam je moc vody na mě, tam já nejdu. To ne, jak je to mapa, kterou neznám? Na Islandu už se trošičku jako to, už se začínám po těch asi 5 letech konečně dostávat, jo, do té vody. Už jako nabírám odvahu, ale tady ne, tady ne. Tady nevěřím ani tady té skále. Už čekám, až se tady v nějaký golem. Vy to, běž pryč, uhni. Tamhle je ptera, tak jí omrkneme, jestli to třeba není. Ještě jednou všichni pokoukneme. Ty brďo, nám ta 95 nebo kolikátka tu byla asi odletěla, nebo to byla ta 85? Já už nevím. Ježíš ne, běží za náma kompové. Bojuj. Ty brďo, 130. A samička, ta by byla krásná. Dva jsou, jo, 230. To by byla krásná na vajíčka. A to bych musela mít primate. Já jsem unavená, bojuji. No, děkuju. Čekat, ale kuži. A každou chvíli asi odpadnu, jak to tak vypadá. No jo, jdem se napít. Au. Nedoplazila jsem se k vodě. Ach jo. Tak jo. Stojím. Napiju se a jdeme už pro nějakou tu pteru konečně. Ochočíme si ji. A v příštím videu bychom si našli nějaký pěkný místečko. A začali bychom se konečně zabydlovat. Ta stamina je ale příšerná, já to musím ještě upravit, protože toto 85. Víte co, já nebudu to náročná a vezmu tady tu 85. Počkej, obráceně. Jemínko, to tak trvá. To mi dřív uletí. Strneš takhle po hlavě.
Lehni. Jestli mi uletí. Leží, leží, leží. Ano, ano, ano. Výborně. Leží. A teď mě strašně zajímalo, při čím... A já už ho vidím. No, tejmovat 85 v obyčejným masem bude opravdu zábava. A vezmeme si ještě Geralda, protože to asi možná bude potřebovat i nějaký bobule. Počkat! Tu je ovce! Přece! Proč mu nedáme ovci? Jsem blbá. To ne teda. Tady to všecko vyhážeme, protože teďkom budeme potřebovat hodně, ale opravdu hodně místa v inventáři. Takže... Geralde, pojď. On by mohl vytěžit. Ježiši, Geralde, teď nemáme čas. No, podívejte se na to, tyjo, takovýho masa. Honem k ptákovi. Honem k ptákovi, protože tady to masíčko nám dá mnohem větší efektivitu, než ta bída, co jsme tady dali. A já nevím, já mám, myslím, že nastavený docela zrychlený tejmování, takže asi už možná bude zkažený tím obyčejným masem, se bojím. Dělej, než si kousne. Ne, už si kousnul. Ach jo. Já jsem úplně zapomněla na to, že tu máme tu ovečku. No nic, no. Sakra. Sakra práce. Nevadí. Já si pak ještě hodím asi možná stakovací mod, protože to je hrozný takhle tady prostě tohleto po kvantách mít. A ještě mu dáme život, ať nám něco přežije. No a teda nejsem si jistá, jestli už máme level na sedlo na pteru, ale moment. Ježíš, až 38. No tak to mi tady ještě chvilku ale skejsneme. To mi tu ještě chviličku budeme muset přežívat, protože to je ještě hodně daleko za náma. Sakra. Ne, já mu to nechám, jenom si tady upeču to maso. Tak. Ježiši Kriste, fuj, ty hnusáku, já si tě lakla. Nesnažím mi veškerý hmyz, jsou mi odporný i, a už je hotová, jsou mi odporný i berušky. Tak jo, tak hotovej, tak to je kluk, tak to bude... Dáme mu jméno a je hezky zelený. Tak, pojď. Ježíši Kriste, jaký je rychlej. Zbláznil ses? Sedí si. 142 rychlost. OK. No jo, tak to máme... Naše první tři kamarády. A ještě by to chtělo ten level na to sedlo, který potrvá, takže se tady budeme ještě muset chvilku zabydlet. A asi se tady po zuby ozbrojíme možná, nebo já nevím. A možná, víte co, možná bychom si mohli udělat hmoždíř. Protože máme tady strašně moc toho, jak se to jmenuje.
toho uhnilého masa. A myslím si, že by byla škoda to nevyužít, nezdělat to nějak. Takže si uděláme hmoždíř a uděláme si z těch z toho uhnilého masa a berísek narkotika. Ježiši, neuděláme, nemáme kámen, nemáme sekeru. Ach jo. Tady si vezmeme třísky. Tak. Kolik máme kamen? No tak to je hodně málo. Myslím, že pajdu potřebujeme. No, jo, máme to. Tam vzadu jsou taky vodopády. To je moc pěkný tady takhle, tak já nevím, kam se pak podíváme. Podíváme se asi i tamhle a uvidíme, kde bude nějaký jezírko. A tam bychom se potom zabydleli, protože já chci bydlet u jezírka, nechci moře. Tak, a teda ještě se naučíme ty narkotika. Tak, máme narkotika a hodíme si teďkon všechny ty uhnilý masa. Spolu s těma berískama, s těma narkoberís. Si hodíme... Co kdyby si se hejbal? Ježiš, to je zase další zloděj. Nech mě! On mi sebral maso. No toho nedoženu tady s tímhle mroušem. Plným masa a kožešiny a nevím čím. No nic, peče se mi další, si ho strč za klobouk, ty šašku. Čekat tady. Už jsem to chtěla jít do truhly. Tak, 26. No jako chtělo by to ještě, ale... To bychom tady zase byli věčnost. Počkat, tak já vyhodím... Tohle. Chvilku tady s ním budu těžit, ať máme zásobu. A buď to hodím do timelapsu, nebo to střihnu, nevím, uvidím. Tak teďko by mě zajímalo, co dělá lantern táma na pláži. Halo. Co jsi tam dělal, chlapče? Vezmeme si tohle, vyhodíme tohle. Aha, tady je Dilo. Tak to jo. Padej dozadu. Tak. Máme nějakou zásobičku, určitě nezděláme všechny uhnilý masa, ale aspoň co nejvíc to jde. A my máme 17. level. Já si to hodím ještě do zdraví asi. Máme hlad, ježišmarja, my máme hlad. Máme žízeň, jdeme se napít, jdeme s Geraldem. Ještě cestou vezmeme nějaký bobule. Já přemýšlím, jestli tady tý želvě nesebrat to vajco. Ale já nevím, kolik jich tady jako je. Jestli bychom to zvládli. Nevím, asi to ani nevadí. Tak vypadá. Uvidíme, no, nevadí. Tam je další berán, to si děláte srandu, tady tyjo... Vůbec není nouze o berany, o ovce a nic.
Zajímavé. Tak. Ještě si vezmu ty narkotika tadyhle. Tak. Počkat, to vajíčko dám asi jemu, aby se uchovalo co nejdýl. A dáme mu level. A dáme mu do poškození ještě, dáme mu ještě život. A co tadyhle? Lantern. Ten má taky level, tak mu dáme mu hlavně výdrž, protože ta výdrž je u nich bídná. Proč vlastně svítím? Když je světlo. Potom večer mi dojde dřevo a já tady budu to, tyjo, zase pod mě. Tak, ještě jsem šla tohle udělat. A podíváme se na engramy, co tu máme, co bychom se naučili a tak. Tak, Fiomu nemáme, stan, hrnec na vaření, teďko ještě nepotřebujeme. Naučíme se luk a šípy, protože to nás může zachránit taky kolikrát, že jo? A co tu máme? Možná se převlíkneme do kůže. Co vy na tom? Převlíkneme se do kůže a pak si postavíme i hliněný domeček, protože ten se mi strašně líbí. Tak. No. A teda tady koryto. To zatím asi nepotřebujeme. Máme 3 dinosaury, jenom to zatím asi úplně jako nespěchá. Ale teda se převlíkneme. Když najdu teda tady Geralde, dej mi vlákno, děkuju, kůži taky, super. A oblíkneme se. Já bych šla strašně ráda někam na průzkum, ale prostě my nemáme ještě pořádný zbraně, nemáme pořádný dinosaury, takže bychom úplně hnedka z fleku chcípli. Tohle už vyhodím. Tady nebudu s sebou tahat takovýhle. Dobroš. Ta čapka je příšerná, já ji možná můžu schovat. Jo, dobrý. No, sice jsem ještě plešatá, ale co se dá dělat? 140-ková krásná samička trajka. No jako, to je úplně nádhera. Ale prostě takovýhle mu zvířeti je úplně prostě škoda dát obyčejný bobule, to aspoň zeleninu, tyho bych chtělo. Ach jo. Tak. Tomu dáme taky do zdraví, ať něco vydrží. A my máme další 2 levely, máme další 2 levely a možná se dokonce s tou pterou i někam dostaneme. Dáme ještě zdraví. Tak a podíváme se, co jsme se naučili další. Jo, my si víte co, my si uděláme ten luk a šípy. Ať jsme trošku ozbrojení a už umíme i uspávací šípy, tak to bychom možná ale mohli něco už, jakože toho trajka možná i skolit, ale prostě to je škoda, sakraty. Takový level, tyjo, ochočovat tady takovou bídnou metodou. Šípy. Třeba pazourky. Třísky. Tu jsou šípy nějaký. Hele, třísky. Vlákno vezmeme ještě. Čeho máme málo? Třísek. Tak jdem na třísky. Nevím, jestli Geralt těží třísky. Jo, super. Tak jdeme na třísky. Jdeme na třísky a než se dostaneme zpátky domů se šípama a lukem, tak si myslím, že budeme mít už i nějaký zase trošku jiný level. A už budeme zase... No jako, ale chlapče, ty už jsi trapnej. To není možný. Jako já vás tu nebudu živit. Pane bože, to je 130. Ach, můj bože. To není možný. Koukej mi všechno vrátit.
Ty prdě, to není... To opravdu není možný, jak jsou drzí ty zvířata. A Gerald má namířeno kam? Kam pak jsme si to vyšlápli, mladý pane? Halo? No. Bože můj, však má vypnutý putování, ne? Nemá zapnutý povolit? No nemá. Vyhážeme tady, počkat, ne, tohle to si vezmu. A vezmu si i tohle, i tohle. A teď bych potřebovala ale pazourek. A ten já nemám, takže si ho budeme muset pěkně růčo. Tak. 99 šípů. A já jsem si neudělala... Jo, luk, dobrý. Udělám si dva. Na jeden si dám šípy narkotický, na jeden si dám obyčejný. Ať nemusím pracně přehazovat šípy do luků, ale jenom si přehodím luk samotný. Tak, Geralde, zůstaň. Dáme mu zatím level, než se to všecko tady vyrobí. A my máme... Ježiši, on tady... Otřásá. Jo, počkat, já jeden luk mám. Aha. Tak já si udělám jenom jeden. A sem dáme teda v obyčejní šipy. A do toho druhého dáme potom narkotický šípy, který si teď tady takhle vezmeme. A ty si dáme sem. Tak. No, máme 22. level, to sedlo je od kolikátky, to asi možná až v příštím díle. 38. Tak to uděláme až v příštím díle. Teďkon teda jsme si postavili takovouhle malou skrýž. Máme tady Geralda, máme tamhle lantern a tadyhle zloděje. A pro dnešek to necháme, protože ještě mám tady nějakou práci vedle, trošku jinou. A tento týden, pokud se teďkon dívá někdo ze Star Stable, kdo mě sledujete kvůli Star Stable, tak úplně si nejsem jistá, jestli tento týden nebo v poslední době vůbec nějaké video ze Star Stable vyjde, protože od středeční aktualizace mám černou obrazovku. Vůbec nevím, co s tím je, vůbec nevím, proč to dělá, ale začalo to právě od aktualizací a dělá to úplně tak nějak random, že ráno třeba to v pohodě zapnu, večer, když chci jít na sraz nebo do hry prostě, tak je najednou černá obrazovka. Jsem ve hře, slyším zvuky hry, když zmáčknu Včko, tak slyším ty kopita, ale prostě nevím, nevidím, nemám obraz, když to hodím vlastně alt-tabem na lištu nebo jakoby přehodím v okna, tak vidím, že ve hře jsem, ale prostě... Nevidím, prostě nemám obraz. Zkoušela jsem i jakože... hledat, googlit, jestli nemá někdo stejný problém, jak ho případně vyřešit, a našla jsem různý jakoby příspěvky a komentáře s tímhle stejným problémem, který lidi mají úplně nějak random od roku třeba 2016, to přetrvává. A vůbec nevím, co s tím. Někdo radí, jakože zmáčknout očko, že to začne fungovat, někdo radí, že tabulátorem jakoby alt-tab přehodit obrazovky, nebo Windows zmáčknout, ale prostě mi to nefunguje. A já jsem, přestože jsem si nemyslela, že by to byla chyba v počítači, protože všechny jiné hry mi fungují úplně naprosto bez problému. Úplně v pohodě, mi všecko šlape, Ark a mnohem náročnější prostě hry, než je nějaký trapnej Star Stable, tak mi fungujou, takže jsem nečekala, že by byla chyba v počítači, ale i přesto prostě mojí poslední nadějí bylo právě ten reinstall Windowsu a abych se prostě ujistila, že ten počítač budu mít čistý, celý předělaný,
aktualizovaný, mám Windowsy nejnovější, mám aktualizovanou grafiku nejnovější ovladače, mám prostě všecko v pohodě, všechno mi šlape a prostě Star Stable stále nereaguje. Takže... no jo, tak tolik teda k dnešku. Máme šípy, máme narkotický šípy, máme pteru a v příštím díle se tu pokusíme asi ochočit toho trajka, možná, nevím vůbec, jak bych ho dostala tam nahoru, protože já se chci určitě podívat tamhle nahoru se chci dostat, tamhle takhle, jak je ten vodopád, tam někam se podívat, jestli tam nebude nějaký jezírko, anebo tamhle. A vůbec nevím, jak tam dostaneme toho trajka, a kterýho teda ani nevím, jestli se nám podaří, ale každopádně furt tu máme Geralda, takže vůbec nevím, jak to zvládneme ho tam dopravit, protože ptera, pokud se nepletu, zrovna takovýhle tele velký neunese. Takže uvidíme. Určitě zkusíme nejdřív toho trajka a až potom budeme mít trajka a další level na to sedlo, tak se tam vydáme a začneme budovat konečně domeček z pořádného materiálu, ne tady ten, který nám sfoukne i vítr. Takže já moc krát děkuju za zhlédnutí. Doufám, že jsem vás nějak nenaštvala tím, že jsem prostě dementa nezazálohovala jsem si, pane bože, savey z toho singlu, ale teda pokusíme se o nový začátek a pokusíme se dostat se dál, než jsme byli předtím, no, tak snad nám to vyjde, snad se tu zas něco, ježiš, ten trajk tady, snad se zas něco nepoto, ale já doufám, že už ne, protože teďko mám počítač čistý, krásně všecko funkční, až na toho retardovaného Star Stable. A myslím, že další rok minimálně ten počítač přeinstalovat nebudu, protože to je prostě strašně dlouho. Takže když tak můžete napsat, jestli máte nějaký lepší jméno tady pro našeho zloděje, který se tu z toho až úplně poto. A když tak můžete psát klidně nějaký návrhy na jména pro trajka, kterýho si pokusíme ochočit příště. Jestli to bude holka nebo kluk, vůbec nevím, jestli tady ještě ta 140 bude. Takže klidně pište na holčičky, na kluky jména a uvidíme, něco z toho vybereme, ochočíme. Tak si mějte krásně, ahoj! With the bills.